Vím, že jí baví hraní. A jelikož prostě mě ten obor přijde zajímavější možná, než kdyby se chtěla uplatnit ve filmu nebo jako hraní, protože tohle máme kamaráda právě, který se věnuje dabingu a jak mi to přijde takový pro ní zajímavý, že když jako teda hraní, tak touhletou formou, jakože mě to přijde, že uplatní ten svůj potenciál. A bych dělala takhle, aby se zasmál, Tak já jsem se dozvěděla prostě, že všechno, co jde v tom dabingu, třeba ty čísla, jak se používá, scénář, jak se v něm dá číst a tak. Jo, docela se mi líbilo, na dabing se těším. A hlavně musím prostě vysvětlovat čtení.